udělat nepečená kávovo-kokosová roláda z blašských ořechů. Předem jsme si rozmleli brzké ořechy. A já teď jdu dělat esíček. Tak mezi tím, co Áňa bude drtit, my si připravíme světlý krém. Budeme k tomu potřebovat máslo, božkov zemák a cukr. Moučku. Takže si rozkrojíme máslo na 2, 3 až 4 kousky. A dáme do misky. A přidáme 150 gramů cukru, moučky. A přidáme vážně jenom papírinku. Božkovku zemáku. Což radši nechám na Áně. Ježiš, ten cukr se v tom rozpouští. A rozmixujeme. Tak přidali jsme si do mísy esíčka a teď tam ještě přidáme rozdrcené ořechy a kakao. Než připravíme těsto, světlý krém necháme chvilku schladit. Tak a nasypujeme tam celý kakao. A vanilinový cukr. A ještě do toho nalijeme kávu. A pořádně se ta promíchá. A ještě tam nasypeme 100 gramů cukr moučku. Voní to jako čokoláda. Kde tam je? Oříšková čokoláda. Stačí. A jdeme znovu promíchat. Padá to lahodně. Hodně lahodně. A s tím vznikne to těsto. Mhm. Se těším. Ještě trochu kafe přilijeme, aby to pořádně drželo u sebe. A znova promícháme. To kafe se tam nějak rychle vsáklo. Ale už to vypadá líp. Už je to takový tmavší a lepivější, takže potom do toho přidáme ještě kokos, aby se to moc nelepilo. Vypadá to teda oříškově. Tak a dáme si to na plechu, ale nejdřív tam potřebujeme trochu kokosu. Teď těsto vezmeme a dáme to. Polovinu. To bude stačit. Prosím tě, kyně to tam. Tak jo. Musíme si z toho udělat čtverec. Ale jak, když se to lepí? No.
Jak jste sami viděli, není to sladný, protože se těsto trhá a je křehký. Teď to necháme několik hodin schladit v lednici. Tak, máme teď po zábavě a roláda zatím stuhla, tak jdeme nakrájet. Tak nevím, trošku jsi přituhla. Trošku víc. Asi zlomím. Počkej, zkusím to já. Počkej. To je úplně tuchý. Máme kladivo. Jdem krájet. Tak co to je, beton? Krásně se nám povedla. Krásně. Tak a co, kdybychom se do toho zakousli? Tak jo! Tři, dva, jedna, teď. Mám lepší. Já mám lepší. Teď jsme krájeli tu moji. Byla to moje. Takhle je, tady a tady. Je to dobrý. A přejeme vám dobrou chuť. Čau. Čau. Jsem taky. Hej.